Puště mám. Takhle na mě. Já vám dám chásko nezvedená. To se podívejme, ta mazanost. Jako bych lakomá byla. Čerti. Zapíš, kněžná Kateřina, zas ji někdo proklíná. Jak? Kateřina, kněžná! Jo, Kateřina, Kateřina. Thank you.
Kokeš? Kde je? No jo, spe se. Tak co? Budeš mezi lidi? Troufáš ti? Rád, moc rád. Zášně se těší, ještě nebyl ve světě. Však je to pro něj velká čest. Letí prvně a hned pro kněžnu. Taková trefa. A ty klina člověčí hlavně znáš? Všecko, prosím, dovedu ze sebe udělat kramáře, a myslivce a karty umím hrát. Tak au, leď! Kněžna počká. Aby do vás hromu hodil, kluci. Přestává všecko. Jestli někoho chytím, ať si mě nepřeje. Se mnou nejsou žerty. Strejčku! Strejčku, kde jsou? Rozházeli mi koláče. Prosím tě, Kačenko. Všecko mám po zemi. Řekněte, kam se schovali. Tak, tak. Já si je stejně najdu. A bude zle. Tak, tak. Já ty hajdaláky proženu. A co pak tak pomaloučku? Za takovou parádu bych snad čertu duši dala. Slečinka odpustí, ale neráčila by něco z hedvábí. Mám tu samet, brokat, sabián a krajky a šát. A lacino, slečinko, lacino, u mne si může vybrat. Slečinka je jako karafiát. Žádná druhá není tak hezká. Každá jí bude závidět. Zkusíme ještě tyhle. To se budu Jirovi líbit. Ovčáku, počkat! Půjdeš se mnou na zámek, Sofon, dostaneš 25. Já? A proč pak?
Já dneska jdu k muzice. Tak, jasnost poroučí. Tak, poroučí. Dík jasu i s tvou jasností. Já vím, kněžna, však já nezapomenu, kde pak. To ty, Kačenko? To koukáš, Říčku, viď? Jejda, holka, vždyť není masopust. Z tebe je hotová maškara. Dobrá, když se ti nelíbím, půjdu sama. Jíra tě už viděl? Páni muzikanti, solo! Zámko, tam je krásně. Tam je krásně. Já, dokud nevidím, nevěřím. Ale to stačí slovíčko a můžete vidět. Chcete? Proč ne? Chci. Jej, ta muzika, ta.
byl čert, Jiro? Pán Bůh s námi. Tak. Tak, tak. S tou už je amen, lidičky. Pane stričku, Kačenka se nedá. Ta je nad všechny čerty. A dávej pozor, ať se někde neskutálíme. To bych ti neradila. No tak jen léz, no. Jesus. Odfukuješ jako kovářův mě. Ty jsi měl pěkná čerzovská sláva. A ty jsi myslel, že se tě leknu. Kačenko, už mě nech. Radši se vrátím. Zanesu tě do psi. A to ne, Olečku. Když zámek, tak zámek. Tak aspoň na chviličku odpočinout. Nic, koukej, jak jsme v pekle. Mám hlače, bych vlka snědla. No tak, pospěš si. Nebo tě uškrtím. Lezeš jako šnek, no tak no vidíš a běž. Taková těžká si tu zkosti. Já, že jsem těžká? Nevymlouvej se. Kačenko, ale teď už nelákám, však tam nemusíme. A to zas ne, když už jsme tady, to já si to vaše hospodářství prohlédnu zblízka. Hybaj dolů, no, no, jedeš? Kněžna Kateřina, nepouštět! Koukáš, co jsi to přinesl? Já jsem Káča, vy umouněnci, a jdu k vám na návštěvu. Vy, řekni, ať si se mnou nehrajou. Ty už se znáš? Kamarádi, odejdu!
povídám a hezky z čerstva. Ta je horší než svěcená voda. Co dělá? Čeká na vdolky. To by byla hůža. Ať je hůza. Tu máš. Ať slyší, jakou má čeláčku. Lucifere! Jdeš sem? Lutáři, ty ohavo, ty tvarky koty nezavrhoj. Jdeš? Kníže náš, kníže pane, zachraň nás. Tady vám, neumáte, hlavně. To má znamenat čereba, pohou čereba. Thank you.
strach uděláno. A to tě jsem puštil. Ten hastroš mě chtěl napálit, sliboval mi zámek a dones mě sem do vaší ratejny. Fuj, ani klounej tolek neumíte. Koukeš, proč se to udělalo? Nejjasnější kníže, já chtěl sebrat dvě duše naraz. Prosím, abych přetrouf kamarády. Ty trdlo! Když čert letí na zem pro duši, jen jednu mu donést přísluší. Ticho! Vstát! Poroučím! A táču vrátit, kam patří! Ať mě aspoň porád nedrží! Nedrž ho! A nebije! Nebij ho! Až naprší! Dokud nebudu doma, tak se mě nezbavíš! A bez kněžny mi nechoď na oči, brulante! A to jsi spackal všecko ty! Proč se mi neřeklo, že Kokeš je mezulár? Tvoj! Nám hostí. Pěkně vítám, pane facír. Kapák s nevěstínkou. Už byla svatba? Nešpásoj, ovčáko, nešpásoj. Nesu ti kačenku na zpátek. Já si to poplet. Pro kněžnu jdu. Pomoc! Čertí kůže, nelžeš? Je to tak, bez kněžny nesmí domů. Já bych ji odnes hnedka, ale co pak můžu? Však ona tě pustí. Viď, kačenko? Kvůli tobě teda ne. Běž. Já místo facíra. Thank you.
ty jsi vším vinen, ty, aby jsi věděl. Kačenko, šnota. Ty mlč, měl jsi se mluvit k muzice a lidi by si na ně netroufli. Stejně, záviděli mi a proto se mi vyšklebovali. Káčo. A ty s nima, přidal ses k ním a smáli se mi všichni. A ty ses nafouk nejvíc a necháš mě stát, jsi ten nejhloupější. Tak co, Kačenko, dáš už pokoj? Ty berane! A teďka poběž, nebo přijdem o tu podívanou. A kde máš kněžnu? Ovčáku, jdi mi z cesty, nebo džem. Čerte, nedělej ciráty. Budeš pro ní nebo nepůjdeš? Ale... Bude nebo nepůjde, Kačenko? Kokešku, mám ti pomoct? Kokešku!